Dneska budu mít lapy s Tomíkem, s kámošem, podrží lapy na pár kol. Už takový poslední trénink, takový tvrdší. Fakt jsem ho dneska držel až na kůži. Vydržel všech těch 6 kol, jedna plno, takže fíza tam je, síla v úderech je taky a srdíčko taky. Podle mě největší hrozbou bude Milan Páleš s Vaškem Sivákem. Myslím si, že Michalko ukáže tu pravou thajskou školu, kterou podle mě má v Čechách nejlepší. První kolo nejhorší, už to v pohodě. Brutál ten boj. 6 kol, dobrý. Musím povedať, že počas tejto prípravy mám o dosť menej veci ako zvyčajne, pretože som v septembri skončila školu a vždy, keď som mala nejaký zápas, tak som mala proste medzi skúškami alebo preštátnicami a bolo také, že došla som z tréningu domov, išla som sa učiť, robila som si jesť, išla som sa učiť, išla som na tréning, išla som sa učiť a išla som spať a toto sa stále opakovalo a teraz mám také väčšie voľno a tým pádom sa viac venujem tréningu a príprave a je to podľa mňa super. Urobím si lososa a urobím si k tomu grillovanú ceketu so špenátom. Nie je to moc akože chutné, hlavne keď je to bez soli, ale zase si to je hlavné. My man is my life. I'm here to give him everything he needs. No, že ja musím niečo študovať, lebo pozerám takéto blbosti. Při přípravě mám 2 tréninky denně a vždycky jeden den volno v týdnu. V malých rukavicích to bude moje premiéra. Ještě nikdy jsem nezápasila v malých, ale strašně se na to těším. Bude to něco úplně nového. Soupeřka je komplexní a může být nebezpečná, jakoby, dá se říct, skoro každou technikou, ale my jsme připravení a Klára to teď natrénovala hodně, má hodně naspárováno. Za poslední 3 měsíce stihla i pár zápasů, takže je vyzápasená, takže jsme připraveni na cokoliv. 5, 3, To je můj parťák. Pořádně bombice. Já jsem mu trošku jsem mu zmaloval nos. Trošku. Takže doufám, že mi to nevrátí. Dneska. Nakopávák. Pořádnej. Dal bych si tam monstra, ale ten tady nemám. Nezbytná energie. Mám šikovného sparinga a zná mě, takže je to pro mě těžký ty úkoly, co mi dává trenér, ale těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Ty pyramidě si člověk neodhadne, samozřejmě ty Čechy známe, že jo, Páleš vlastně taky velice dobře, takže tam je to jasný a ty cizince prostě tak to je, no, takže musí si dělat to svoje a dávat si bacha na to jeho. 600 háže vejš, jsem oblečený, napitej, ráno 4 nad, úplně ideálka. Láčes, řekni láčes, Bobino. Láčes. Na zelení. Na zelení, arestovaný kuřecí na zelení. Bude to těžké jako prase a musí jít štěstí, takže já se na to strašně těším a doufám, že štěstíčko bude při mě. Vyhraju, takže to bude znamenat to nejvíc, co zatím v mojí sportovní kariéře přišlo. Z toho jsou pak ty rakety. Rakety jak pizza, rakety jak pizza. NASA.
první zápas bych se chtěl poslat s Vaškem, protože tak trošku spolu trénujeme, už se známe nějaký léta. To asi jako jediný zápas, který bych nechtěl, ale když se tam prostě potkáme, tak to bude no, ale já bych radši, aby to bylo finále s Vaškem. Já myslím, že jako ta naše strana, ta česká, nebo československá je o něco lepší, ale zase uvidíme, jak to bude, jak v tom zápase prostě, tam jsou ty malé rukavice a to bude to trošku něco jiného, no. A třeba ten Španěl, ten mi přišel hodně dobrý, jako tajský typ, je nebezpečný, ale uvidíme, jak budou zvládat pohyb, jak budou zvládat ty malé rukavice. Fighty, no a Ladík to měl vždycky v sobě. Pro hodně kluků a kamarádů vzor, hlavně kamarád, který je srdcař. Budou to bomby. Je připravený, takže není z čeho se obávat a myslím si, že ať se diváci a lidi přesvědčí sami a uvidí. Myslím si, že je dost připravený, bude to bomba. Kolik jich chceš? 50? 6? Máme v gyme takéto služby, že vždycky musíme vysávať niekto z nás a kto nepovysáva, tak má spotky. Akože zatiaľ ešte nejako nerozne to nepociťujem, rozmýšľam viac pred na zápasom, ale tak to je taká normálka, taká tá moja psychická príprava. Ale zatiaľ to v pohode, ja väčšinou tak vystresovávam také deň, dva pred zápasom a potom už vlastne v deň zápasu je to tiež v pohode. Aj keď to Tomáš sa vidí na tréningu, tak napísal mi, že čo mám robiť, lebo som sa tak zámerne izolovala pred zápasom od všetkých pre istotu kvôli covidu a že už sa nedočka zápasu, že by to bol zajtra, ty kokos. Kokos, aj keď máš hodinový trénink, tak to smrť, ty kokos. Ještě předtím, než přišel zlatý věk MMA, bylo vrcholem pro svět bojových sportů vzájemné porovnávání sil v 8členných pyramidách. Nejtvrdší, ale také nejobávanější sportovní výzva všech dob. Během jednoho večera musí vítěz porazit 3 jiné šampiony. Projektem Octagon Underground Last Man Standing chceme jednak vstoupit na nové pole bojových sportů, ale především chceme upřít pozornost na fantastický sport a hlavně bojovníky, kteří jsou v Československu na světové úrovni, aniž by o nich někdo věděl. Přinášíme turnaj, jaký tady už roky nebyl. Sen milovníků starých časů K1. Když jsme jako děti sledovali legendy, jako jsou Peter Erz, Ernesto Hust, Badr Hari, Jerome Lebaner, Mark Hunt, Ray Sefo, anebo domácí legendy Pavel Hakim-Mayer, Petr Vondráček či Jan Soukup. Na vítěze čeká fantastických 10 000 euro. Ja mám 80 zápasov. Najviac, čo som kedy v živote zarobil za pyramídu, tak bolo $6 000. Tu dostanú 10 000. 8členná pyramida je svatý grál bojových sportů. Lakcie, tvrdé údery, tvrdé kopy, Mortal Kombat. To je niečo také, jak keď si maraton nezdá ultramaratón. Je to strašně těžký hledat v sobě tu sílu a tu energii do dalšího zápasu. Další koleno, ještě jedno na hlavu, další do těla. 8 mužů na začátku vstoupí do ringu. 7 z nich však nakonec padne. Jen jeden zůstane na konci startu. A pouze jeden se stane šampionem. Octagon Underground Last Man Standing.